Thank you.
Tak to nevím teda. Come on.
ať vím, co jakoby pojede, ať se to můžu trošku nachystavit tam, jak bude jiný připravené, jak tím tam tahám z vody. Co dělá sradu, ne? To má být obráceně. Tak to dobře nevidí. Hej, to vykompenzoval asi. Krásný balon, pojď. Ty vado. Thank you.
Byl jsi vno. Ne. Thank you.
poslal nějaký XXL dress, zvláštní šušku. Má bílý záda celý, jo? Tam ten, co vyfál se, tak mu byl malej, tak jsme požádali trenéra, aby mu se hnal větší, tak proto. A oba goly mu nahrál Tomáš. A ještě to, co nedal, sakra. Byl úplně nový, ještě si musel stříhat cedulku, to je pravda. Jsou parádní balony, co mu tam dává. Já vím, Benji mohl dát aspoň 4-5 gólů. Tohle to byla šestá šance, dva góly dál. Stop, 35 minut, podle mě ještě není.